tě zase vítám na mém kanále a u dnešního videa. Z intra a popisku je určitě jasné, že dnes bude hvězdou záhadný předmět z Beauty Shoty. Byla jsem totiž požádána, abych ho vyzkoušela, zrecenzovala a ukázala vám ho tady na YouTube. A to bych nebyla já, abych po takové nabídce i hned neskočila. Tak jdem na to. Balíček dorazil velmi rychle, pečlivě zabalený, s vlastní nálepkou a custom krabičkou s logem hezky vygravírovaným ve dřevě. Ale vás samozřejmě zajímá především obsah krabičky. Tak pojďme na to. Otevírám a vykukuje na mě hned několik věcí. To hlavní je násadka na perka, která je ručně vyřezávaná ze švestkového dřeva a doplněná o pryskyřici, na které poslední dobou fakt ulítávám. Zbytek krabičky je vyplněn pilinami a trochou pěnových insertů, aby obsah nepřišel k újmě. Na násadce visí vizitka a uvnitř krabičky je ještě jedna větší a taky samolepka. Super! Když v balíčku dostaneme vizitku, můžeme se díky ní dostat i na web a sociální sítě. Na stránkách zjistíme, kdo za ruční prací stojí, jak vypadá a co dalšího nabízí. Krom těchto takzvaných kaliper, také kuličková pera a pro nás důležité a praktické nahnuté kalamáře. Poznámka sama sobě, musím si rozhodně jeden obstarat. A teď zpátky k tomu mému jedinečnému. To je prostě láska na první pohled. Vybrala jsem si podle tvaru, který jsem předpokládala, že opravdu hezky padne do ruky, a taky podle barvy pryskyřice. Ta je tyrkysová s flitry. A byla jsem taky mile překvapená vloženým sedničkem, protože to je takový detail, díky kterému si svou psací pomůcku ještě více zamilujete. Násadky jsou dodávány již s plíškem, po domluvě může být zaslano i s perkem. A faktor, který jsem si hned neuvědomila, je, že jde vlastně o šikmou násadku. A já jako levačka šikmé vyloženě nepotřebuju, nicméně k tomu se dostanu za chvíli. Důležité pro mě určitě je porovnat násadku s ostatními, které mám. Ani nevím jak, ale nastřádala jsem 3 dřevěné a 3 plastové. Zástupce z dřevěných je tato klasická přímá násadka a pak tu mám můj dosavadní klenot Moblík. Což je násadka v rose gold barvě a zároveň je jak přímá, tak i šikma, což má své výhody. Plíšek jde vysunout a zůstane jen místo na perko. Tuto násadku jsem prostě musela mít, protože byla v mé oblíbené barvě a vypadala naprosto luxusně, ale jakmile dorazila, tak jsem byla zklamaná, protože je extra lehká a to zrovna nemám spojeno s kvalitou. Nicméně po srovnání všech jsou násadky všechny velmi lehunké, tak to asi není na škodu. Ale povrch tady této je lesklý a to má za následek klouzání. Tvarově mi sedí rozhodně více než obyčejné přímé násadky. Nový přírůstek do rodiny je tvarově podobný té leskle, ovšem jde o dřevo, takže se bude lépe držet. A už jen pomyšlení na to, že každý kus je originál, zatímco Moblík je vyráběn sériově, vás potěší a pohladí na duši. Kalipero krásně padne do ruky a jednoduše se na něj krásně kouká. Dělá velkou parádu a moje první dojmy jsou fakt skvělé. Zpátky ke kauze leváci versus praváci. Mně by teoreticky stačila násadka přímá, protože mám přesně takový sklon, jaký je třeba pro písmo Copperplate, zatímco praváci by se s přímou násadkou museli naučit psát jakoby za roh, přičemž by si zákonitě vykroutili ruku. Takže nastupuje násadka šikma, která jim umožní sklon písma dodržet. Špička pera by měla být umístěna zároveň se středem násadky. Kdybyste naopak řešili tradiční kaligrafická pera,
to je italiku, římské nebo gotické písmo, tak v obou případech, ať už leváci či praváci, využijí rovné násadky. Po troše teorie jdeme konečně testovat. Musela jsem si nejprve vyzkoušet také nová perka, která mi zrovna přišla od La Litera, a po troše snažení jsem se stejně opět vrátila k mému oblíbenému Leonard Steno nebo Hero 40. A jelikož píšeme šikmou násadkou, tak to chce tuž i v širší skleničce, ať se pohodlně dostanu k inkoustu. Zkouším psát názvy kolec mé vánoční písanky, kterou jsem chystala pro malé brašpeny, takže to není úplně značka ideál, ale pro test mi to stačí. Zároveň chvíli píšu na pauzák, ale ten se mi jako vždy velmi kroutí. Vše, co vidíte, je nezrychlené. Takto jsem zvykla psát brašpeny, ale budu se muset naučit ještě více zvolnit, protože u Copperplate je třeba opravdu trpělivosti a preciznosti, protože tady jde vidět každé malinké drobunké zvlnění. Takže teď vás bez dalšího vyrušování nechám chvilinku sledovat, jak píšu. Kdo chce, může toto přeskočit. Naučila jsem se malý trik pro nás leváky. Když pootočím papír po směru hodinových ručiček až o téměř 90 stupňů, tak ať je mi to příjemné, tak se mi píše mnohem lépe. Tuto vychytávku nepoužívám při psaní brašpenem, ale s perkem se mi tak píše pohodlněji a hlavně to po sobě nerozmažu. Thank you.
chce to ještě spoustu cviku. Napadlo mě udělat taky záběr ze strany, ať vidíte, jak se perko chová a pouští inkoust po přitlačení. Nevím přesně, jestli půjde vidět, jak se otevírají zobáčky, to spíše ne, nicméně i tenhle úhel si myslím, že bude fajn. Pojďme to zhodnotit. Jediné, s čím jsem měla problém, bylo dostat perko do plíšku. Byl příliš těsný a musel mi pomoct manžel, ale to se časem poddá. Určitě nechceme, aby byl příliš volný, protože by pak hrozilo, že perko vypadne. Násadka je pocitově jako mě ulitá. Vyhovuje mi, že není tak dlouhá jako moblík a hlavně se na ní musím při psaní pořád dokola koukat. A proto to taky na papíře vypadá tak, jak to vypadá. Jde o určitou větší investici, ale ty peníze jen odráží fakt, že jde o ruční práci a taky to, že nikdo jiný nebude mít stejnou násadku jako vy. Po prvních testech této dokonalé násadky můžu odpřísáhnout, že se k tréninku copperplateu budu vracet častěji než dosud a rozhodně radši. A to je pro dnešek vše. Já se těším zase příště, tak zatím čau.